21. do 28. října si můžete zasoutěžit v turnaj chat, který je sponzorovaný Huawei. -em. Hrajte se svým četařem stejný tank, zahrajte luxusní bitvu a vyhrajte chytré hodinky, godlike nebo touch gear balíček. Více informací na Discordu v sekci turnaj chat nebo ve videu, které vyšlo pár dní zpět. Moc krát děkuji Huawei za sponzorování tohoto turnaje a my pokračujeme. Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responzitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa, no a dneska se podíváme opět na nějaký opravdu šťavnatý divácký replay. A máme tady bitvu uh, hráče nenahraditelný, irreplaceable, irreplaceable, uh, hrozně blbě se mi to vyslovuje, prostě nenahraditelný. Uh, na Discordu má Nick Splendid, takže mu budu říkat Splendid, protože mi to jde mnohem líp přes pusu. Máme tady bitvu uh, s VKKčkem, uh, na kterým je jedna z nejhezčích kamufláží, kdy, která kdy v té hře byla, dla mýho názoru, říkám to už dlouho, říkám to už roky, tato, tato je úplně první pro kamufláž, ještě modrá, ale tady ta oranžová je tak hrozně doup, fakt hrozně moc, a to káčko vypadá strašně dobře. A máme právě bitvu s káčkem na Majských ruinách a bude to velmi, velmi, velmi jakoby šťavnatá bitva a nádherná ukázka toho, jak, jak dokáže být VKčko strašným způsobem silný. Linie na to VKčko není v zásadě zas tak špatná, VK osmičková je velmi, není to ani tak hevina, je to velmi, velmi hodně pohyblivá hevina s neúplně hodně armorem, ale od té osmičky, vlastně od sedmičky víš, ty tanky dostávaly před nějakou dobou tanksny, takže tady ten spotřeba, který jak pravděpodobně všichni víte, vám snižuje aranží rozptyl, a.k.a. vám zvyšuje alfu. Uh, ta linie s těma tanksnama dostala úplně jiný rozměr. Tiger P najednou má Alfu třeba jako 260 s tím DPMkem, který má osmičková uh, veka. Je stroj, na kterém jsem po předání těch tanksnů uh, dal uh, světový damage rekord, protože ten stroj je strašně dobrý. 9ka taky. Uh, 460 Alfa se za, se za tanksnama, taky udělá hodně. Ty tanky mají ještě k tomu uh, pytle s pískem nově. Takže uh, můžete ještě hodně bousnout HPčka No a VK to už je vrchol tady té linie. Uh, VK nikdy nebylo nějak moc hraný tank, uh, ale myslím se, že tomu hodně pomohl právě ten patch, kde ty tanky dostávaly uh, trošku rebalance, právě díky těm novým spotřebákům. Uh, a jak jsem už říkal, tady to dva to bude krásným důkazem. Zkouší tady Blinda, na to myšna. Možná to vyšlo, já si teďka nejsem úplně jistý, e, můžeme se na konci bitvy podívat, kolik dal random do toho Myšna. Už ho teďka teda dostává jednu, no a vidíme přesně to, co udělala Merch RU e, a EU serveru. Totálně se změnila meta, tanky jezdí úplně random a najednou z ničeho nic máme 1, 2, 3, 4 enemáky v podstatě na bázi. E, nebo je propušované město. Estovka do, do spotu krásná rána, ani nemusel tolik doměřovat a ještě k tomu highroll, což bylo jako rozhodně štěstí. No a teďka, tady bohužel je vidět největší jako downside to VK a to je právě reload. A nabíjte hrozně dlouho, je velký problém, když neproměňujete, každá neproměněná rána vás stojí hrozně moc damage. To je krásná rána, přesně pod spaced armor, do boku té je, je vidět, že Splendid je gamer. Tak což jako samozřejmě to pro kamo už o něčem vypovídá. Čeká tady Joha s hečkem, velmi správně nachystaný hečko. E, kdyby ten jeho píkl do boku, je joch bez problému probitelný, bohužel e, dělo. Dě, no, bohužel. Takhle, kdyby trefil ten pixel, tak je to spíš štěstí jako prase. To je asi docela očekávaný, e, že neproměnil, netrefil, ale za pokus to stálo. No a tady přesně zapnout tankstny, najít si konvertlího rusáka, který nemá vložku na svém tanku, který má vložku a za krásných 1100. Jako takováhle rána prostě zlepší bitvu. Na uh, najednou má 3800 uh, rána do Joha. Teoreticky si tady mohl nějak naštilovat hečko, uh, to ale jako není zas takový big deal. Zapíná adro, to znamená, že teďka bude nabíjet relativně docela rychle. No a ten Joch mu to hečko servíruje doslova sám. Bohužel si jel dolů, což je škoda, protože tady to mohl být dalších 1000 damage. Snapshot, opět už druhý snapshot, uh, s krásným hajrolem za 765 uh, do čínské devítky, která byla bez kamufláže a podle mě stoková, celkově vypadal, že absolutně neví ten chlapec. No a score bitvy je už najednou 3-3. Tady teďka uh, padne killshot uh, na tu, na, na tu shitbarnu a zbývá už jenom právě ten Joch a ta E-stovka. Oh splendid tady nabí, samozřejmě Hečko a, hantí, uh, toho Joha. Uh, samozřejmě chce těch tisíc damage. A ten Joh prostě jede. Takže tady krásných, uh, krásných, krásných tisíc damage. No a damage counter nám ukazuje 7500 tisíce. To znamená, že ta první rána na toho, nebo uh, ta rána na toho myšna uh, probila. Uh, takže díky tomu blindu má 7,5 tisíce damage. V otázka, se tady stihne ještě ten třetí kill, má nabitý hečko. V podstatě stačí tu tu stovku splašnout úplně kamkoliv. Uh, to možná stihne rychlejc. Jede. Bohužel, bohužel a pohybilo VK, ho tady trošičku potopila. Každopádně krásná hra, krásné využití VK. ta bitva nebyla ani nějak moc dlouhá a je tam 7,5k damage. krásný carry. krásný stroj. Kdyby mě trošku víc bavili, málo pohybliví tanky, tak bych VK určitě hrál víc. Je to za mě si myslím, no takhle lepší než s Chtěl jsem říct, že, že je lepší než s ale nutno podotknout, že s dostávala v peči právě 9.1 docela masivní buff Turret Armoru. Těch 20 mm udělalo fakt hodně a s ze předu je blbě probitelný stroj, když se správně uhlujete. A na druhou stranu, ta veka má ty tanksny, to znamená, máte alfu skoro jako jachpanzer. V podstatě pokud si dáte s VK 750 uh, roll s tanksnama, tak je to de facto jako <coughs> low roll prasete. Takže máte větší, v, větší single shot damage output. Ten pancíř z toho VK je taky velmi dobrý a nemáte, nemáte tak slabý weak spot na vaně. Uh, celkově je to asi tvrdší tank. VK je rozhodně velmi zajímavý stroj, pokud nemáte, doporučuju si udělat, pokud máte rádi heviny, nebo pokud chcete jenom prostě něco sice pomalého, ale s dobrým armorem a něčím, co dává jako opravdu obrovský rány. Uh, bylo to teda samozřejmě MK, byl to High Caliber. A líbí se mi, jak má Splendid tady to všechno slazen do žlutý, tady pro Avatar, tady Mko, tady oranžovou žlutá kamufláž. Krásná bitva, děkuji moc krát za zaslání. A pokud bys si i ty měl nějaký opravdu dobrý replay, uh, na který se můžeme tady podívat v nějakém dalším videu, tak mi ho pošli Discord do růmky replaye, hoď tam replay a pár slov s kterým tankem to je. A čím je ten replay zajímavý, jak to trošku snadní hledání. Děkuji moc krát, že jste koukali, v popisu všechny potřebné odkazy a taky e-shop, taky odkaz na můj e a my se vidíme u nějakého dalšího videa o streamu. Zatím se mějte a ahoj.